Když nad tím tak přemýšlím, tak jsou přesně dva důvody, proč jsem se rozhodl právě teď natáčet tuhle sérii. Jde o to, že bych tak nějak chtěl trošku za prvý doplnit tu mezeru v mojí let's playerské historii, kterou jsem tam nechal po Crysis 3 a Crysis 1, tak jsem si říkal, že Crysis 2 bude přesně ten kousek skládačky, který tam přesně pasuje. No a druhý důvod je, že bych potřeboval nějakou bokovou sérii, u který se tak nějak budu moct uklidnit a relaxovat. Potom co Dark Souls 2, kterou budu brzo točit, mě samozřejmě totálně znásilní ze zadu a rozmrdá mi prdel, takže jsem si říkal, že tohle by mohla být taková ta relaxační hra. Každopádně vás tedy zdravím u první části naší Let's Play série na Crysis 2. Pokud mě neznáte, tak moje jméno je Agraelus a zabývám se točením podobných hováckých, vulgárních Let's Playů, jako bude třeba tento. Jinak pokud byste měli zájem, tak vlevo nahoře a vpravo nahoře teď budete mít odkazy na Crysis 1 sérii a Crysis 3 sérii, to znamená, že kdybyste měli zájem se nejdřív třeba podívat na jedničku, abyste byli v obraze, nebo se potom podívat na trojku, kdyby vás zkrátka tady to nebavilo, nebo byste už podle mě měli co sledovat, tak tam budete mít možnost. Točil jsem obě dvě série od začátku do konce, takže jen tak pro informaci. Teď ještě jenom hodím takový rychlý info, aby jsme se potom vůbec dostali k té samotné hře přes všechny ty cutscény, takže doufám, že to stíhnem. A hra je samozřejmě, jak vidíte, v české lokalizaci, takže by to neměl být problém. Měla by běžet v pohodě na 45 fps i s mým nahráváním, takže grafika by měla být pěkná a plynulost by měla být taky v pohodě, takže myslím, že tady nebudou absolutně žádný problémy. Crysis 2 už jsem samozřejmě dohrál, takže budu vědět, co bude vepředu, akorát už si to nepamatuju tak přesně, jelikož už to je nějaký ten rok, teď nevím, kdy přesně vyšla, jestli 2011 nebo 12, nevím přesně, ale vím, že zkrátka jsem jí hrál po tom, co hnedka vyšla, pak už snad asi vůbec ne. No jinak nějaký ty svoje vtipné zkušenosti a nějaký ty zážitky a podobně, jak jsem to hrál poprvé a jestli jsem byl spokojený s tou hrou, tak to už vám řeknu přímo ve hraní, protože jinak my jsme se k tomu nedostali, takže nová kampaň, fuck je. Rekrut. Doporučeno pro hráče, kteří mají málo zkušeností se žánrem akčních her. No tak na to vám pěkně seru, na to zapomeňte. Doporučené nastavení pro zkušené hráče. No, tak to už mi trošku víc lichotí, jo. Testujte si své schopnosti. Proti těžkým nepřátelům, to zní dobře. Veterán, nepřátelé reagují rychle a se smrtící silou. Jen opravdoví mistři přežijí. Já bych si fakt docela rád dal toho veterána. A proti normálním vojákům to je potom dobrá výzva a je to zábava. Jenže pak ty emzáci a ty jejich obrovský zbraně, tam už to není ani tolik ostřílení, tam už je to fakt docela upřímně píčovina, takže necháme to radši na vojákovi a doufám, že no teďko. Jo, bezva, teďko budeme moc sledovat tuhle tu úžasnou cutscénu za pomocí toho epického soundtracku od Hanse Zimmera, který dělal tu úvodní znělku, pokud se nemýlím. Jinak, abych teda tak nějak řekl, jak jsem se vůbec ke Crysis 2 poprvé dostal, tak to bylo tak, že samozřejmě jako obrovský fanda prvního dílu Crysis, tak jsem si říkal, že když jako byly ty první fotky z dvojky, ty screenshoty, a že vůbec bude a že to bude pokračovat příběhové na tu jedničku, tak jsem si říkal, do prdele, paráda! Měl jsem předobjednávku hnedka, byl jsem fakt natěšený, protože to vypadalo po grafické stránce nádherně, ale tak grafika u her, to zrovna já nejsem takovej typ, takovýhle finchmaker, abych vlastně hledal nejnovější grafické vymoženosti a všechno, já jsem rád, že to rozjedu na střední detaily a podobně, takže tak, ale jestli jsem byl nakonec potom s Crysis 2 spokojený, no, když vyšla, konečně jsem si mohl zahrát tak na půl. Protože jedna půlka mě opravdu si užívala kosení těch zasraných mimozemských sráčů a že zpátky mám nanooblek a všechny ty zbraně a úpravy a toto jsem měl rád. No a moje druhá půlka tak trošku řvala bolestí ohledně toho, že už to prostě není jednička, že tam je cítit ta konzolovost, že tam je cítit ty hodně těch skriptů, je to celkově takový sevřenější, koridorovější, není tam tolik těch možností, to už mě trošku bolelo. To už mě začínalo trošku bolet, ale na druhou stranu zase je to takový přístupnější pro spoustu lidí, to jako to beze všeho, ale já jsem přece jenom měl tak trošku víc tu jedničku a proto, když jsem hrál tu dvojku, tak jsem si ji nemohl úplně naplno užít, protože furt jsem měl takový ten pocit, že zkrátka, kurva drát, já jsem se těšil, že budu mít Crysis 1, akorát že znova, v lepší grafice a všechno, ale nakonec jsem dostal tak trošku něco úplně jinačího. Sit till we get orders to deploy. Kill us some bad guys.
Suck it up, Marine. There's no bad guys up there, Folsom. Keep telling you, this is a strictly humanitarian crisis. Ebola or some such shit. Tell him, Alcatraz. Alcatraz ain't talking much this morning. Contrary to popular belief, people, tequila is not good for your health. Right, Al? Just nod your head. We'll know you're alive. Okay. There you go. Teď si možná budu myslet, že jsem dostal epileptický záchvat a ne, že jsem v pohodě, ale... Recon for an EMAT evac. They're bad guys up there. I swear. I can feel it. Get the hell off. Listen up, Marines. Time to go get this Dr. Ghoul. Get your asses forward. Get scuba gear on. 10 minutes. Weapons prep. I told you. You don't take out the Ebola virus with an M16. Yeah, just don't shoot this ghoul, okay? Man, I heard it was an alien invasion. Yeah, right. Illegal aliens. What the fuck was that? Mexičani. To je přesně to, co to kurva bylo. Get out, people! Back up! Abandoned ship! Repeat! Abandoned ship! Catastrophic hull breach! Control! We are hit! Repeat! We are hit! Abandoned ship! Udělat z těch začátků mě vždycky tak trošku napadá, že... Sakra, mohli bychom někdy mít úplně klidný začátek, kde se nic neposere. To si řekl, tohle je věta, kterou neřekl nikdy žádnej scénarista jakýkoliv střílečky. Fakt ne. No, vypadá to, že někdo už tady má trošku nižší kapacitu plic. Ha, hovada. Kdyby si dali povinnou armádní rozcvičku hezky... O, dohaj, mě už se taky začíná trošku klepat obraz. Možná bych mohl pohnout prdeli, jinak tady za chvíli budu... Trošku... Bude mi to trošku šplouchat v plicním maku a to není moje oblíbená kratochvíle, takže... Já teda nevím, ale naposledy, co jsem kontroloval současnou vojenskou situaci, tak nelegální přistěhovalci jako Mexičani rozhodně neměli takovýhle plazmový kanóny. Alcatraz? That your name? Alcatraz. Destiny's a bitch, huh? It'll be on you now, son. No, už je to tady. Tohle to vážně miluju.
Týhle z té části jsem si vážně liboval, protože přece jenom tohle je jak přes kopírku z první části, kde jsme měli taky takovejhle úplně epický, ty kamery, jak tam sjíždí po těch chladných křichách a všechno, jak kdyby to byla nějaká super sexy modelka. No, to jsem docela žral, vypadalo to nádherně, fakt, že jo. Tak jo, teď klasická představovačka toho, co vlastně všechno zvládnem, kdybychom to náhodou zapomněli. Je vždycky super vědět, že hrajeme za neskutečného kruťáka ještě předtím, než vůbec ta samotná hra začne, nebo ne? Ach, tak jo, no. Doufám, že jste všichni vážně seznámení s tím, jak to teď bude v New Yorku vypadat a proč to tam bude vypadat tak, jak to tam bude vypadat, protože se mi zrovna nechce to moc extra vysvětlovat, ale... Byl jsem vážně nadšený, když jsem zjistil, že na tom pracuje, na tom scénáři, jak tam byl uvedený ten chlápek, teď už si nepamatuju to jeho jméno, ale že to měl být jako dokonce nějaký snad filmový scénárista, pokud vím, co jsem tak četl v době vydání té hry, a že má jako dělat scénář pro to Crysis 2, tak jsem si říkal, super ty vole, tak to bude vážně pecka, protože hej, to bude úplně mít prostě ty hollywoodský kulisy a všechno, ale... byl jsem nadšený, ale nějak tak mi nedošlo, že to bude znamenat spíš akorát, nebo ve finálním výsledku to znamená spíš to, že se tak trošku vyserou na ty události v prvním díle a vytvoří si úplně nový příběh pro dvojku, který jo, má návaznosti na tu jedničku, ale nebere na ní zase takový důraz, no. For any of us. You're my last shot here. Gould's last chance. Last chance for all of us. I'm used up. I'm a dead man walking. I'm contaminated. But you can finish this thing. You have to.
Welcome to the future, son. Welcome to the war. Oh yeah, one last wish. It won't let me go that easily. Symbiosis. Gotta break the link. I gave you the suit. Gave you my life. Promise me. Fine. Gould, it's all I can do now. You are all I can do. They used to call me Prophet. Remember me. Dobře. Takže pokud znáte proroka z prvního dílu, tak tady ve dvojce se moc dlouho neohřál, protože zrovna teďka už tehdy se válí na podlaze s kulkou v hlavě, kterou si tam sám posadil. Je to kvůli tomu, že byl kontaminovaný, ještě nevíme čím, ale nechal nám oblek, což je od něj celkem hezký, když by to asi za normálních okolností neudělal, kdyby si to situace nevyžadovala. Skurvený zámek. Dobře, takže zatím já nechci nic spoilerovat dopředu, v případě, že třeba Crysis 2 vůbec neznáte nebo nejste seznámeni s příběhem, takže ty vole, tohle není hezký. Co je tohle to koncentrační tábor? Já teda zatím vás nechám plavat v tom příběhu tak, jako jsem v něm já sám plaval, když jsem to hrál poprvé, takže nebudu nic říkat dopředu a nebudu říkat, co znamená tohle a co znamená tamhle to. Zkrátka, až ta hra se sama rozhodne, že nám to řekne, nebo respektive, že vám to řekne, tak vám to prostě řekne a já si zatím tady budu drbat na kulkách a budu si střílet veselé a všechno, co mě baví, takže tak, titulky nechám na vás, abyste si početli. Ty jsi králičkovský super skoky, to je žrádlo. I don't know if you can hear this, but they're coming for you. You have to find those marines. Oni už si pro mě jdou. A jako kdo, nějaký vojáčci, a to se jich jako mám vážně bát. Já jsem viděl ten trailer, já vidím, jak moc BDS jsem. Tak jo, doufám, že asi to vypadá, že budeme mít menší seky akorát při těchto z těch samotných načítacích obrazovkách, ale jinak by to snad mělo být v pohodě. Menší problém je toho, že jsem super silný. O ano, tohle je ono. Tak, vítejte do New Yorku z pohledu Cry Engineu. Takže jo, tohle z toho musím přiznat, že mi celkem odpálilo koule, protože ačkoliv to není tak úplně v dnešní době už grafická špička. To jako asi ne, no, ale to není nic na tom, že to vypadá sakra úžasně a i dneska se s tím dá úplně nádherně v pohodě hra. Dobře, takže v Crysis 2 nás vybavili tímhle s tím novým high-tech špionským. A bezva, paráda. Dobře, takže to vypadá, že naše homosexuální láska, doktor Nathan Gould, po nás opravdu touží, teda ne úplně po nás, on chce toho proroka, protože on ještě neví, že zrovna teďko prorok je už tak trošku vychladlej a bez obleku a že místo něj tam dorazím já, mariňák, který není vůbec absolutně seznámený s tím, co se tady kurva děje. No nic, máme sehnat munici, to nebude problém, protože samozřejmě pro munici bych si došel tak jako tak. A sranda na Crysis, která se mi vždycky líbila, bylo to, že tady máme takový ty upgrady těch zbraní, ať už tady standardní pistolky, zatím si tam můžu přidělat jenom tlumič a myslím, že ani další kravinky nebudu potřebovat, ale tak je to, bylo to celkem hezký, když nebudu potom vědět, odkud střílíte, takže to dává celkem hezkou změnu a až potom samozřejmě seženu nějaký větší kver, tak potom tam budou lepší možnosti, nějaký ty věcičky, co si třeba dát pod pažbu, zaměřovače a podobně. Nejsou tady, myslím, ty možnosti tak široký jako v prvním díle, což je jedna z věcí, které mě právě, jak jsem říkal, serou, že ta dvojka není tak úplně volná a není tak, zkrátka nemá tak široký záběr jako ten první díl, ale na to si zvyknem, takže tak. Budeme si prostě muset spokojit s tím, že to vypadá úžasně. Moment, ještě nemůžu používat funkce na oblečení, tak to potěž prdel.
Tak to budeme muset vyřešit normálně tak, že prostě ty svině zastřelíme. Děláš si prdel, celý zásobník a ty se ještě na mě furt budeš smát. No dobrý, tak já myslím, že už mu ten úsměv tak trošku zmizel z jeho tváře. Hovado jedno zasraný. Oni nás totiž nejdřív samozřejmě musí seznámit jako s retardkama ohledně toho, jak vlastně ty dvě funkce obleku, které tady máme, fungujou. To je taky jedna, to je asi jeden z nejvíc jako zásadních problémů, nebo ne problémů, to jsem nechtěl říct, jenom změn, to je za správný slovo. V Crysis 2, že v prvním díle byly vždycky čtyři, byly čtyři módy. Pokud si to pamatuju dobře, nebo tři? Ne, byla tam síla, která umožnila i ty skoky, pak tam byla rychlost, neviditelnost a zbroj. A tady je to redukovaný jenom na dva, to znamená, že máte zbroj a sílu dohromady. Automatický běh se vám výkon se to tady jmenuje, tak to vám se vám zapíná automaticky, no a maskování to je ten druhý, takže tak. Takže technicky jsou tři, no ale tak... Když ten běh se zapíná automaticky, tak to není zrovna něco, co by se dalo počítat jako ty předchozí čtyři, že jo? Jestli se mi tenhle oblek teda jako bude přetěžovat každých 5 minut, tak mě začíná celkem docela srát, co mi to zase dali za sračku. Tak, stará dobrá neviditelnost tady funguje tak krásně jako v prvním dílu, to znamená, že si s ní tady spoustu, že si tady s ní určitě luxusně vyhraju, speciálně při bourání sráčů takhle nožem. Což mě sice zneviditelní, teda budu znova viditelný, ale pak mě to automaticky hodí zpátky zase do neviditelnosti, což je sexy tak, jak to jen může být. Dobře, skarab se bude hodit. To je taková vylepšenější verze toho původního skarabu z prvního dílu, tady už vypadá trošku jináč, ale tak, rozšířený zásobník 100%, protože je vždycky lepší mít víc kulek v zásobníku než míň. Tlumič, jo, za začátku na to půjdeme zlehka, aby jsme tady slečinky hnedka neskurvili. A já jsem asi fanoušek těch kovových mířidel, takže necháme kovový mířidla zpátky na pistolku. Dobře, to by celkem šlo. Tak jdeme pozdravit naše zmrdské spoluobyvatele, tady jednomu hlavičku. Počkej. Zasedla. Tak, druhý sráč si toho vůbec nevšimnul. A asi jste si teďko všimnuli, že oproti prvnímu dílu, tady když vystřelím z té neviditelnosti a mám tlumič, tak zůstanu neviditelný, že se mi okamžitě nesežere všechna energie toho obleku. Což je teda celkem sviňárna oproti prvnímu dílu, kde vlastně jakmile jste vystřelili nebo někoho praštili, nebo jste udělali, prostě tam ani nebyla možnost toho naskriptovaného tichého zabití ze zadu pomocí nože, jako nějaký jako Rambo nebo něco v tom stylu. Tak tam vlastně, jakmile jste udělali něco takového, tak sám hnedka vypla ta neviditelnost a na srsi a zkrátka už bylo hnedka problém byl na světě. Když to tady si v pohodě můžete vystřílet třeba 4 chlápky a když vás nikdo neuvidí, tak můžete furt zůstat v té neviditelnosti. Zkrátka stačí akorát si hlídat tu energii, aby vám nedošly baterky, protože nevím, jestli je tady někde automat na králíčka Duracella, ale pravděpodobně asi ne, protože je to malý plišovej sráč a nechce nám tady propůjčit svoji nukleární energii. Tak, vypadá to, že už tady. Jo, už tady svolávají na večeři. Poslechneme si, co nám říkají hezkýho. Co by tady mohl dělat? Přece jenom, že by šel přes park. No dobře, ještě jsem vás stejně seznámil s tím taktickým dalekohledem, protože to je taky docela srandová sračka. Jde o to, že vlastně v prvním díle vám dali dalekohled, občas vám to chytlo, mohli jste si označit enemáky, ukázalo vám to, kde máte cíl a podobně a hraj si Sherlocku. Když to tady to samozřejmě opět zase trošku, já si je označím ještě takhle jen tak pro jistotu. A oni jdou zrovna ke mně, no, tak to bych se možná mohl zdejchnout, nebo já se nácpůl takhle tady do křáčí. Maskování level 9000. A ono vám to jakoby ukazuje i takovýhle žlutý taktický body, kde vždycky, samozřejmě, pro retardky, aby vám došlo, že tam můžete províst nějaký zajímavý věc, jakože třeba tamhle se můžete kryt. Tamhle se dokonce to můžeme obsadit. Tamhle tudy můžeme odejít. Tamhle to můžeme použít a ještě tady určitě potom jsou třeba i zásobovací obcházečky, kde máte použít neviditelnost, kde máte skočit do kanálu, abyste potom jim skočili na záda a oni to vůbec nečekali. Zkrátka takovýhle zmrdovinky. Je to celkem v pohodě, protože to jakoby usnadňuje to tu hru, což já třeba jakožto hráč, který nemá moc rád tohle vodění za ručičku a že vám všechno vysvětlej a nebo respektive, když vám to vysvětlí, tak je to v pohodě, ale když všechno dělají za vás a na vás potom už zbývá jenom to samotné střílení, tak
kurva drát, to už je spíš jak interaktivní film než střílečka, ale nebudu si tady přehnaně stěžovat, tohle je vážně jenom drobnost a je to celkem pěkný, když potom vidíte, kde je třeba hnedka munice a všechno, takže nebudu si stěžovat, střelím z mrda do hlavy a půjdeme na tábor. Nevím, kolik toho tady stínu v této první části ukázat, asi pravděpodobně moc ne, takže se neděste toho, že třeba nebudu mít teďko čas na nějaký ty svoje oblíbený hovácký skurvy hlášky, takže... Tak jo, ale moment, tady už to bude trošku horší, nebo, no, když říkám horší, tak jenom myslím, že tam bude víc enemáků, takže budu muset vystřílet víc kulek, jinak, že bych měl nějaký vážný problém, tak to samozřejmě nehrozí, protože tyhle ty kuřbuřti jsou úplně stupidní, to za prvý, a za druhý, a do hajzlu. Ono mimochodem, jakmile takhle někoho zabodáváte, tak přesně v ten moment, kdy někoho zabodáváte, tak z nějakého paralelního důvodu, který nechápu, co si kurva mysleli, když ten oblek designovali, ale zkrátka, jakmile takhle někoho bodáte, tak v ten moment, kdy ta kudla mu zrovna projíždí, tam jeho dýchací cesty a podobně, no tak v tu chvíli musíte být vlastně normálně viditelný a pak se zase zapnete zpátky. Takže jakmile tady někdo stojí takhle okolo, tak vás potom vidí. To jsem ale hovada, já jsem střelil jednu kulku vedle. To je úplná ztráta na tyhle ty bocasy. Doufám, že jsem vyladil hlasitost, když teďko slyším, jak to tady hoší vesele solej, jak na 4. července. No dobrý, uklidníme se, OK. Víte co, já půjdu radši na ten skarab, jen tak pro jistotu, abych to trošku rozjel, asi sundáme tohleto, protože ten tlumič už teďko nemá moc smysl, když už pustili alarm a zjistili, že tady budou nějaký extrémní problémy. Že abych si tady za kamarádem vylezl, kde takhle? Počkej, potichu, do prdele! No tak, děláš si ze mě kozy nebo, já se tam nevejdu, jsem snad v tom obleku tlustej, to mi chcete říct, víte co? Tak dobrý. Sorry kamaráde, já jsem to chtěl udělat tak, aby to bylo rychlejší, ale zkrátka do hajzlu, když se někdo někam nevejde, tak tam musí jít jeho kulky, to je přece každý, to je pravidlo každý střílečky, který všichni znají. Tak, tady dva debilci za krytem, není problém. Jinak já si tady teďko zrovna nebudu moc hrát na šetřílka s municí nebo nějakého suprovýho stratega jako v prvním díle, protože zrovna tady to tak nějak jaksi nepotřebuju. Protože ten druhý díl je v tomhle ohledu jakoby takový mnohem víc přímočarejší, jak jsem říkal, že zkrátka popadnete zbraň a vlítnete na ty zmrdy. I když samozřejmě pokusím se to řešit trošku víc štot, pokud to půjde, protože já mám rád to maskování v téhle hře a docela se mi líbí, když jako je můžu likvidovat těma headshotama jednoho po druhém, nebo minimálně se jim aspoň dostat dozad, než začnu nějaký pořádný ohňostroj sraček. Takže tak, takže tomu si můžeme nechat. Bedny s municí jsou tady takhle úplně udělaný, že zkrátka v té jedné bedničce je munice skoro úplně do všeho, až na speciální zbraně, takže není problém si to vždycky kdykoliv doplnit, odejít, použít. No dobře, tak když říká, že tudy mám můžeme odejít, tak jim budeme věřit. To by mě zajímalo, jestli by mi mohli třeba uploadnout do toho displeje nějaký jako nepřítel, že by mi uploadnul nějaký vadný data a já bych potom vlítnul někam, kde by na mě už měli připravený C4, mini a všechno a... Přitom já bych měl na displeji, že to je východ a on by to ve skutečnosti byl tak maximálně můj konec. To by bylo cool, to bych přesně udělal, to by byla první věc, kdybych stál proti takovému plechovému zmrdovi, za kterýho teďko hraju. Oh, podívejte se, jak je úplně... Tento já ho normálně musím vážně rajcovat, protože on mi tady takhle volá každých 5 minut, ani ne, musí mě informovat o všem a podobně. Je to fešák, no. Tak, dobře, tak jo, budeme potřebovat ochranný oblek. Tak to mám víc než ochranný. Proti samozřejmě nějakým biochemickým sračkám, no tak doufám, že to teda můj oblek splňuje. A samozřejmě potřebujeme i ochranné rukavice, no tak myslím, že ty moje jsou ochranný víc než dost, takže... Jo, tak takhle. Paráda, díky, že mi to ten vnitřní hlas v mém obleku, který je docela děsivý, když si nad tím pomyslíte, že na vás jako... Představte si, že byste si koupili třeba, já nevím, oblek kamkoliv do společnosti, na taneční nebo na nějakou zasranou svatbu vašeho teplýho kámoše. No a on by na vás začal mluvit a říkat vám, co máte dělat, jakože si máte správně uvázat kravatu a podobně, tak tady je to trošku jinačí, tady vám řekne ohledně toho, že jak ho správně používat, jako třeba zmačknit tohle tlačítko, aby si aktivoval můj mod zbroje. Ne, tohle tlačítko nemačkej! A takhle podobně, to je docela takový drsný, ale je to super, že nás teďko jakože informoval o tom, že dokonce můžeme zabíjet i potichu, protože já jsem úplně stupidní a nevěděl jsem to, takže jsem moc rád, že to tady tvůrci takhle zakomponovali pro každýho, kdo má IQ menší než 20. Předběžná dekontaminace není rozhodně správná věc, protože...
Holky venku to určitě teďko bude varovat. No jasně, velký červený světýlka a všechno se to protáčí 360. Já jsem snad kurva cizí látka. Tak to budeme muset udělat růčo, no. Přece jenom co já se tady vůbec snažím o nějakou dekontaminaci, když já jsem takovej tvrdák, že tyhle ty obrovský ocelový dveře kurva. Oh, to je ono. Takový panoráma se tady vždycky skrývá, to je náhodička. Tak jo. Kde byl ten drogový dealer, který nám měl nadílovat tu marihuanu, kterou jsem potom měl tady v New Yorku prodat? O, no doufám, že to není on. Teďko asi trošku odbočuju do trošku jináčí hry, jménem můj reálný život. No dobře. Takže kudy makám? Tamhle? Šplhat, prohledat a zničit. To jsou zajímavé aktivity. Normálně, tohle kdyby bylo v každý hře, to by bylo super. Představte si to třeba, nevím, v GTAčku, tam by bylo třeba ukrást, sjet, vojet, zmátit poldu a podobně. To by bylo celkem roztomilý, takovýhle, jakože prostě všechno. Zaklínačovej potom samozřejmě rozjebat, okrást, zmátit, přefiknout, čumět na kozy a podobně. Nádhera. To by byla hnedka radost, kdyby nás k tomu ještě motivovali takhle. Infected all over the place, poor bastards. Cellar out on the cull. Plus the Cephyr starting to show up too. Look, stick to the subways. It's gotta be safer than the streets. Hope you brought those Marines. Jo, mariňáci? Ne, myslím, že jsem nikoho nepřived, tak to myslím, že asi Gold bude celkem pěkně nasranej, že jsem mariňáky nechal doma. A ještě k tomu, že já nejsem ani ve skutečnosti prorok, ale... můžeme, jo takhle, my ho můžeme jenom vypnout, já myslím, že ho můžeme vzít a omlátit ho někomu o ksicht, protože to by tady 100% se spoustu věcí mělo jít. S tím si ještě vyhraju, o, to rozhodně, jo. Super, to jsem moc rád, že mi tady jako tady ten tutoriál na používání obleku zabral tak dlouho, dokud si mě tam ten vocas nevšimnul a neřekl si, o víte co bude superový nápad, rozstřelit mu ten kanister přímo před ksichtem, ať se taky trošku opálí, jížan jeden skurvený. Moment, moment, hej, vole, klídek, klídek, klídek. Teda ale, ty sekance ohledně toho FPSka, to se docela omlouvám, ale já jsem čekal, že to bude v pohodě, já se ještě jenom podívám do nastavení grafického, jak to tady bude. No, no tak všechno mám na vysoký, jenže on je takový problém, že on už tady nejde ani dát nic nižšího, protože tady je potom už jenom velmi vysoký extrém a ultra, to znamená, že nevím, jak to přesně mysleli, ale asi to vypadá, že si zkrátka říkali, aby se všichni cítili dobře, tak aby to mohli hrát na ty vysoký detaily úplně všichni, protože tady nic menšího není. No, možná bych mohl vypnout vysoký rozlišení textur, ale to bude chtít restart. A jinak rozlišení, V-Sync mám vypnutý, protože to... Já mám vypnutou DirectX 11, myslím, že ji mám normálně. Zapnutou? No to je jedno. Tak to vypadá, že to ani už níž nestáhnu. No to mě poser. Tak se budu muset kontrolovat, aby to tady nehopsalo. Dobré, hoši. Jsme v klidu? Doufám, že jo. Žádný, nechtěl bych, aby mezi náma vládly nějaký nepříjemný pocity, tak já si tady vyhodím svoji pistolku. Sorry, znali jsme se teprve 10 minut, ale už se mi přirostla k srdci, ale kurva dráp! Jsi normální, vole? Nemůžeš takhle jen tak naběhnout na někoho, kdo má vodištěnou zbraň v ruce, ve který má 60 nábojů brutální kadence? Stupidní idiot, toho nenaučili. A ještě to můžu rozšířit, to je super. Tak mrkneme se, jo, Red Dot myslím, že bude správná volba. Tak to problém. Paráda, obří koblich, jsem vždycky chtěl, dobře, tak jo, tak jo, granáty, ty se určitě budou hodit, jo, jak jistě, pokud mě znáte asi nějakou dobu a viděli jste v podstatě jakoukoliv střílečku, kterou jsem kdy hrál, tak jste si určitě všimli, že já a granáty nejsme nejlepší kámoši, že prostě já jednoduše neházím, protože mě serou, většinou nikoho moc netrefím, nikoho s tím moc nezabiju, takže já se omezuju na to, že prostě ty svině vystřílem. Ale zrovna tady v Crysis to občas funguje celkem pěkně, takže bych to mohl vyzkoušet. Říkám občas, ale... nevím, co se kurva stalo právě, ale
Vypadá to, že odlítnul fakt pěkně, takže bych řekl, že asi mi se splněna. Tak jo, sneaky, sneaky a pirbat! To je brutální, proč musí lámat vás, když má tu kudlu, nemůže tam prostě do něj zarazit. Tu kudlu, furt se bavíme o kudle. Tak jo. Kolik jich tady vůbec máme na náměstíčku, nebo co to tady? Jo, oni, jo, tady je přímo takováhle zeď a ty svině se budou hřít, si tam budou normálně válet šunky na druhé straně a budou čekat, dokud já to neprorazím. Nebo dokud jim nedám headshot, takhle hezky jde spoda. Hovado pitomý. To ale mě zmerčí hnedka, sotva se odhalím, tak hnedka vědějí, kam mají střílet. Hovada jedny, autobocký. Tak, tady máme dva retardky, to vezmeme takhle ze strany. Pojď sem. O, je vás tady víc. Tak nejdřív samozřejmě mají přednost slečinky, který chodí sami. Protože nemůžeme nikoho nechat nespárovanýho. Kurva drát. Jdeme, zdráme. Tady to vypadá, že na radaru tu někdo je. O, no to je ale překvapení. Že mi to dokonce i správně funguje na té minimapce. O, jak já vždycky miluji, vždycky, když je ve střílečce. Co to nemiluju. Moment, sem půjdu. Jo. Dobrý, já už jsem si říkal, že by to bylo docela omezující, kdybych byl takový kriplík na to, abych ani nevyskočil s nanooblekem na takovouhle nástavbu. Moment. Mini brokovnice tam je ve spotu, to potom musím průbnout, já mám teda radši spíš maxi brokovnici, která tady potom určitě taky někde bude k dostání, jinak budu zklamán, ale... To je ono. No, jak jsem říkal, tyhle ty chlapci na začátku jsou celkem moroni. Jakože, to není opravdu žádná extra velká výzva, pokud zrovna se fakt nedostane do křížové palby. Ona je pravda, že ono to teďko vypadá celkem jednoduše, což je zapříčiněný samozřejmě tím, že jaký jsem já sakra tvrdák a mám to zmáknutý a všechno. Ale je pravda, že oni jdou dolů celkem rychle a v pohodě, ale když vychytnete koncentrovanou palbu, jakože když na vás fakt jako tři třeba zblízka střílej, tak se celkem rychle v prdeli, pokud nemáte aktivovanou zbroj a nemáte plnou energii, takže ono to zatím jako vypadá snadně, ale když si nebudu dávat pozor, tak je celkem hodně, až překvapivě hodně jednoduchý chcípnout i v nanoobleku, protože ta věcička není zas tak úžasná, jak by se asi na první pohled dalo čekat. Do prdele, ne! Tady to, já jsem myslel, že hoří, jo, to on vážně hořel ten taxík. Ale ještě je tady jedna super cool věc a to je podjíždění tady takhle. Ha! V podstatě tyhle ty skluzy, to v prvním díle jsme nedostali a tady to můžeme udělat tak, že se rozeběhneme, uděláme skluz a potom takhle během něho můžeme ve slow-mo střílet ty děvky. Což je samozřejmě nepopsatelně cool a všechno. Ještě někdo? Ještě tady je, kde jeden byl? Jo, tady! Dobrý, šmíráci jsou všichni dole? Asi? Jsme v klidu? Jsme v klidu. Tak, Gould říkal, že bychom se měli prej posouvat takhle metrem. Kdyby náhodou, samozřejmě, protože na povrchu je spousta nebezpečných věciček, které by mohly tady malou Aničku v nanoobleku znásilnit a přejet a vůbec celkově lákat na lízátka a všechno. No tak seš kus kokota. On mi řekne, abych šel normálně jako do metra, prostě v pohodě do podzemí. Wall Street, mrda, Times Square a Wall Street, konečně se tam podívám, sice jenom prostřednictvím videohry, ale v tak reálné grafice, že to bude vypadat, že tam bylo opravdu sen. Tak tohle bude chutný, tohle bude chutný. No, asi ne, všichni tady to mají tak úplně superový, když nemají nanooblek a podobně, tyhle ty malý svině tady furt lezou. Vlastně jde v podstatě o to, že New York je tak trošku pod invazí mimozemšťanů. Ha, to jsou věci, že jo, to jste nečekali. Ale tak jako vážně, on mi řekne, ať sem vlezu a pak, že zase to je špatný nápad. Na N-ku tady máme termovizi, což je, pokud vím, novinka, to v prvním díle jsme neměli. Nebo ne, hovno, ono se to nemenuje termovize. To by nebylo dostatečně cool, ono se to jmenuje nanovize. Jo. Takže nanovize funguje v podstatě jako takový ten správný predátorský heat signal, že v podstatě vám to ukazuje zdroje tepla, který potom můžete sejmout, protože většinou lidský tělo vydává teplo a když už ho nevydává, tak většinou máte splněný cíl, protože je kurva mrtvej. Takže já si asi půjdu teďko ulovit nějakýho Arnieho Schwarzeneggera, protože to asi tak vypadá. A doufám, že to bude tak trošku i Arnie Spotsenegger, protože potom bude vydávat mnohem větší světlo a bude... Wow! Není zdo! A nic do čeho, tadyhle z těch malých švábů, toho se jako mám bát, kvůli tomu mám vypadnout. No tak asi ono, asi to vypadá, že to jsou nebezpečný tvrdáci s těma jejich jehlama a všechno, ale mně to nepřipadá, že by to byla nějaká extra velká přítěž.
Tohle je v podstatě asi to, co se stalo prorokovi, pokud jsem to pochopil správně. Jo, vypadá to, že jo. Doufám, že se nezačnou měnit v zombíky, jelikož to už by bylo tak trošku nad mojí standardní míru zvládatelnosti. I když vlastně, teď já jsem dohrál South Park Stick of Truth, mě už nemůže moc extra nic překvapit a že bych to nezvládnul, tak to už vůbec ne. This is Commander Lockhart to all cell personnel. Despite all medical attempts to reverse the effects of the cellular breakdown in the infected, we have found no viable cure. Evacuation is no longer an option. A shoot-to-kill discretion is now vested citywide, to be exercised upon any suspicion of infection. Further to this, nanosuit subject, Prophet, is also designated as an active biohazard. Prophet is to be shot on sight. Hohoho, no tak to potěž prdele, já jsem biohrozba. To je novinka. Oh, mimozemšťani, to se mi líbí. Konečně se taky potkáme s chobotničkama. Takže ono to tak nějak vypadá, že sice je jako New York pod invazí, ale zatím to nevypadá, že by to bylo jako přímej střet mezi vojenskýma jednotkama Evzáku a tady našich drahých států amerických, ale spíš to jde o to, že zkrátka všichni dostali jakousi rýmu, při který samozřejmě jim narostou všude po těle tak velký beďary, že to začne hnísat a všechno, a není to hezký pohled, většinou na to umřou a podobně, takže to zkrátka není dobrý, ale myslím, že můj nanoobjekt by mě vůči tomu měl v pohodě ochránit, takže jde o to, že spíš tady lidi umírají na tady tu jejich rýmičku simulanskou, než na to, že by je doopravdy někdo zastřelil plazmovým dělem. No a taky jste se seznámili s tím největším koňomrdem, který tady je, a to je velitel Lockhart, protože ten vede všechny tyhle ty jednotky SEL, což je nějaká ta soukromá bezpečnostní agentura, která tady likviduje všechny, kteří jsou infikovaní a dělají prostě bordel, no. Takže tak. V podstatě stojí mi v cestě, to znamená, že dělají bordel, takže já nebudu mít zrovna moc jako... Ty vole, proroku, teda Alcatrazy, my hrajeme za Alcatrazy, ale jsme v obleku proroka. Ono to je docela matoucí, když na vás všichni volají proroku a do té doby, než si vůbec uvědomí, že v tom, že pod tadyhle s tou nanovrstvou je vlastně Alcatraz, takže tady budu já tomu asi taky říkat nejdřív prorok a potom Alcatraz, možná nikdy, možná, já vážně nevím, jak si na to kurva zvyknu, ale chtěl jsem říct, že kurva nejdřív tam snad dáš ten kelímek, než to začneš pouštět. Tady plejtvá vodou zrovna v takových těžkých dobách mimozemský invaze, hovado jedno, absolutně netolerantní k životnímu prostředí. Do prdele, Evzáci taky nejsou zrovna moc tolerantní, no tak dobře, tak v tom případě chcípnou všichni. To jako kurva, tohle to se nedá samozřejmě. A do hajzlu. Best shot at rolling back the spore. Maybe the whole invasion even. But you'd better make it fast. Lockhart's going to have cells swarming all over that crash site in nothing flat. Watch your ass, Prophet. Watch your ass? Já samozřejmě budu hlídat svůj prdel, Nathan, ne? Ale před jedním takovým bastardem, který mi furt volá, neznáš ho náhodou, jmenuje se Nathan Gold, nosí brejle a podobně, jako a vypadá to, že má opravdu zájem o můj prdelku, takže jako já vím, před kým ji budu hlídat. Nicméně, jak to teda tak vypadá, že ptal se mě, jestli jsem to viděl, jo, já jsem to kurva viděl, protože mě to smetlo a nejsem úplně vypatlaný. Brokovnice, skvělé, tak jako brokovnici si samozřejmě musím vzít, protože tady se na ní dokonce dá dát i tlumič,
což je jedna z největších chujovin, jakou jsem kdy viděl. Samozřejmě, asi by to i normálně šlo, já se nevyznám ve vojenské technice natolik, abych věděl, jestli na brokovnici může jít tlumič nebo ne. Pravděpodobně asi jo, ale prostě to vypadá docela vtipně, takže hej. Já tomu potom říkám tak trošku flusbroka, protože se to tak chová, ale... Vypadá to, že prý se máme vysrat na extrakci a všechno a že... Máme prostě normálně si jít sbírat nějaký spory, nějaký muchomůrky, co tam budou růst na místě té havárie a že potom on se v tom bude nímrat ve svý Petriho misce a že kvůli tomu najde ten superový lék na tu rýmičku, takže to je od něj super, to jakože takhle myslí na lidi a že je ohleduplný a podobně. Já mám ale vážně docela nízký FPS, a celkem mě to deptá, protože nevím, čím to může být, když jsem zrovna teďko v interiéru. Tady by to mělo být úplně v klidu. No ono předpokládám, že ta hra bude mít svoje výkyvy, ačkoliv by měla být celkem v pohodě optimalizovaná. No uvidíme. Pardon tady za menší střih, ale to Crysis 2, ono to má takovej docela vtipnej zlozvyk, že nevím proč přesně to dělá, ale občas když se mi načte nová kapitola, nebo když je tam něco, co mi sníží FPSka, tak ta hra najednou chytne v obrovský, že vlastně... Jezdí najednou obrovský žrout výkonu a ty FPSka klesnou asi na 15, což bylo to, co jste teďko před chvílí viděli. No ale jen co jsem vlastně se vrátil do menu, vypnul nahrávání a znova jsem jakoby se sem zpátky hodil do té hry, tak už zase zpátky v plynulých 45, takže se omlouvám a pokud se to stane někdy, tak aspoň vím, jaký je na to lék, takže v pohodě. Jste taková zmrdovina, sakra, s tom si úplně libuju. Tohle je přesně ten důvod, jak jsem říkal, že mám docela rád ten stealth postup, protože není nic lepšího, než se takhle prostě jakože proplížit, pak si tady dělat slide a nasrat to chlapcovi brokovnicí s tlumičem přímo do ksichtu, on se trošku prolítne pod těma tichýma brokama. Moment, jo dobrý, má jenom tuhle, já jsem čekal, že tady bude ještě to, že tady bude ještě taková novinka v arzenálu. Taktický milníky, to by mě zajímalo, co tu můžem zautočit ze strany, dobře, to si vezmu k srdci, 100%, nebudu tady, samozřejmě nepůjdu na nějaký plný frontal. Co tady do prdele děláš, vole? Tak jo, moment, tudy se asi ven nedostanu, že jo, protože tady to vypadá, že při sprintu super sklus, jo, se super sklusem jsem se... Proč se to jmenuje super sklus, nestačí jenom normální sklus? Já jsem čekal, že to spíš nazvou nanosklus, aby jako bylo dostatečně zřejmý, že hrajeme Crysis a že máme nanooblek, takže taky samozřejmě děláme všechno nano, jakože samozřejmě tady teďko děláme nanobordel, tady teďko střílíme nanosráče, tady na nás padlo nanoauto, teď to vybouchne, tady další nanoflus, teďko nanoneviditelnost, nanobrokovnice do ksichtu, nanoblokovnice, když jsi zrovna kurva na zemi, další nano. Takže jako takhle, aby byl správně vidět ten trademark, takže takhle vidívečky. No dobře. Nákupní košík nebudeme potřebovat, protože zrovna teďko nejsou žádný slavy v Kauflandu, i když tam jsou sice pořád, ale myslím jako žádný podstatný. Neváhejte a přizpůsobte svůj výzbroj. A co jsem asi poslední dobou do hajzlu dělal? Jo, takže teď nám teprve řekli, že si dokonce můžeme i vzít normálně tlumič, jako to je super od nich, že jsem se to dozvěděl teprve teďko. Sakra, kdybych byl neskušený hráč, tak je půjdu nakopat do prdele za to, že mi to řeknu až takhle pozdě. No, laserový zaměřovač nechci, protože ten funguje jako, že můžete takhle střílet jako od pasu a když se ta zbraň potom klepe, tak je to vážně na hovno na míření. Speciálně pokud máte něco tak přesného, jako je myš. Na Xboxu nebo na PlayStationu s ovladačem by se to asi ještě jako, že dalo brát, ale... Jako když tady můžu normálně přesně házet headshoty a podobně, tak nevím, proč bych to neměl využít. Každopádně myslím, že asi teďko, než vlítneme tamhle a budeme kosit další ty sráče, než najdeme to místo dopadu a podobně, tak asi ukončím tuhle tu první část, protože myslím, že časově už to tak nějak vychází na těch 40 minut nebo kolik. Každopádně teda doufám, že jste si tuhle první epizodku užili, teprve se v tom musím samozřejmě rozjet, tady ten úvod je takovej trošku pomalejší a no... Něco je tam rychlý, jakože vás hnedka kopnou do děje, bez toho, aby vám přesně vysvětlili, co se přesně tady okolo děje, protože ta návaznost mezi prvním a druhým dílem je taková vážně, že se nejdřív musí postupně odkrýt, takže když sem vlítnete do toho New Yorku, tak si říkáte, co, o čem to kurva mluví, proč, jako tohle a sakra a jak to a podobně, takže tak nějak jsem si asi já připadal, to znamená, že potom, až budeme hrát dál, tak už se to tak nějak jako všechno vyjasní a já vám to potom i řeknu vlastně ze svého pohledu a podobně, jak já bych to nějak tak viděl a
nějaký ty vtipný menší jakoby spojitosti s tou jedničkou se pokusím nějak tak objasnit, pokud se tam zrovna objeví. Každopádně doufám, že tady nebyly vidět žádný ty velký seky, myslím, že teď, když jsem to, teď už je to úplně v pohodě na 45, takže ono, jak tam byl ten epický rozhled, tak v tom se to nějak jako seklo a budu muset po každý vždycky to hodit do menu a zase zpátky a ono se to nějak tak v pohodě dostane, je to prostě, že ta hra trošku hapruje, no, bohužel. Každopádně teda díky moc za sledování, díky moc za vaše odběry a podporu mého kanálu, jsem moc rád, že jste se rozhodli podívat na tohle video. Pokud chcete, tak vpravo nahoře teďko máte tlačítko, které se jmenuje Crysis 2 Playlist a tam najdete seznam všech dílů této Let's Play série, to znamená, že až tohle video budete sledovat delší dobu po jeho vydání, tak už tam určitě bude druhá část, třetí část a zkrátka takhle až do konce, to znamená, že tam máte kompletní sérii. Jinak pokud ještě nemáte odběr na mém kanále, tak bych vám ho silně doporučil, protože samozřejmě jsem úžasný a všechno, ale opravdu by mě to hodně potěšilo a pokud budete chtít vidět další epizody, tak tohle je nejsnažší cesta, jak vlastně se k těm dalším epizodám dostat, takže jo, to je. No vidíte, já jsem dokonce hlavní cíl, to jsou takový lichotky. No, takže tak, jinak v popisku pod videem je moje facebooková stránka, byl bych moc rád, kdybyste tam hodili palec nahoru, pokud mě sledujete, protože vás tam můžu informovat o tom, kdy vyjde další video a podobně. Teďko budu teda točit současně s Crysis 2 ještě Dark Souls 2, to znamená, že vždycky bude jeden díl Crysis, potom jeden díl Dark Souls a takhle, aby se hezky dostalo na vlastně obě dvě strany, když třeba někdo sleduje jenom jednu sérii, jak chápete, doufám tohle z toho, takže tak. Jinak teda opravdu díky moc, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, doufám, že se vám tahle staronová série bude líbit a že tím završíme kompletní trilogii. Ještě nám sice zbývá Crysis Warhead, což je ten datadisk k prvnímu dílu, ale tak to je jenom datadisk, i když je samozřejmě kvalitní a někdy se k němu určitě dostanu, tak nejlepší je teďko dokončit i tuhle tu dvojku, aby jsme měli kompletní tu trilogii, takže tak. A opravdu díky moc za sledování, budu se těšit do dalších dílů a do té doby zase. Nazdar!